Dobrý den, vážení pánové, vážené dámy, které si to sledujete. Tady u nás na kanále Evropa Universalis u Huana, kde hrajeme s našimi 20 odvážnými hrdiny takovouhle. To je teda úvod. Měl jsem si to dřív promyslet. V každém případě máme tady 20 odvážných hrdinů, kteří bojují o titul mistra Evropy Universalis, což si tady určitě můžu dovolit nárokovat. A máme tady země na všech kontinentech. Pojďme se podívat na to, jaký máme hráče. Začneme tady od začátku. Tady máme Ondru, který začínal jako Songhai, ale umřel. A tak se přetransformoval ty Timbuktu, přičemž ovšem vidíte, že sousedí s docela silným Tunisem, který ho tady bude asi trošku utlačovat. No uvidíme, tak zatím se snaží bojovat statečně. Pak máme Armentila, teda teďka zrovna je to tady Armentil, ale zaskakuje a hraje za Dithmarschen, jednu z mých oblíbených zemí. Vidíte, že tady syndik Johan Nan vládne tady místní republice pezánské, sedlácké a už to tady kliká, vidíte, omezil práva kléru. Tak, pak máme Orisu, kde Azazel, který taky zaskakuje. A Orisa se tady minule pěkně rozjela, porazila tady i trochu Bengál. A má docela dobrý, já si tady nakliknu, Aliance, Mevarem, Vajjanagarem. A bojuje tady o dominanci v Indii, teď momentálně jako jediný stát. Tak, pak máme Skotsko, kde hraje Dědík. A Dědík zmasakroval Angličany, jak to jenom šlo. Mezitím kolonizuje, jestli se nemýlim. Teda, Exploration Expansion. A předpokládám trochu, že už možná switchnul na irské. Ještě ne, ale bude switchovat na irskou kulturu a udělá Irsko, z toho udělá potom Británii, předpokládám. Pak máme Palembang a to hraje Fidja. A Fidja asi předpokládám, že bude dělat Malajzi. Pojďme se tady na něj podívat. Může dělat Malaju. Na to potřebuje všechno tohle území, takže bude muset ještě porazit Tajsko, Ayutthaya. Ve strašlivém souboji o hegemonii v tomto území. Zatím to teda musím říct, spíše bych typoval vítěze Tajsko. 300 development, 221, 8 inflation, no. 16 půjček? Fidjo, co tam děláš? Vždyť jsi pirát, krucinál. The private way. Ty krásu, vidíte to? Vidíte tu krásu? No. Koukám, že nám tady je válka, ale je to taková nemoc zajímavá válka, je to válka s Kastilií, kde zaútočilo Orleán, aby ponížilo Kastílii. Trapně. Potřebilo se tam hráč Portugalska, ale předpokládám, že nic nedělá. Koukám, že ho tady sičuje Siena, chudák, která bude vazelem papeže? Ne, tak si jenom spojenec a... Spojenec a Rakousko, proč tam je Siena? Může mi to někdo vysvětlit? To je úplně jiná válka. To je valencijský útok na Aragon, takže tady jsou dvě války, Portugalsko je ve dvou válkách. Přičemž tady vidíte, jak stateční Kastilci se svým 4-6 generálem a minovým polem různých rebelů. se snaží bránit francouzské nebo orleánské invazi a zatím teda spíš tady bojují především kastilští noberblové. Kastile má tech 6. No, Orleán má tech 7. OK, OK. K tomu se dostaneme, přátelé, k tomu se dostaneme. Protože tady máme Milán. Milánští hrdinští válečníci sedí doma a nudí se. A Leonardo Spinola se válí doma ve svém milánském paláci, kde má velkou korunku a jeho osobní kovář mu tady ková šperky, jak vidíte. No dobře, ková vojáky. A to je velký spojenec Orleánu, který dostal do personální unie Burgundsko i Francii čirou náhodou. Pak máme Hana, který hraje v Khorasánu a musím říct, že to neměl úplně nejjednodušší na světě. A ani teď to koukám nemá úplně nejjednodušší na světě, ale to už asi uhraje a
No, koukám, že ztráty 6 tisíc na jeho straně, no 11 tisíc na ajamské straně. Co bude formovat, přátelé? To je otázka. Bude Timurid, Mughal nebo Peršan? Aha, tolik otázek a tak má odpovědi. Bude dělat Zoroastriana, Šítu nebo Šíta nebo Sunita? Aha, to jsou všechno otázky, které se dozvíte jenom tady u nás na našem kanále. Tak, pak máme Johnnyho, který hraje rytíře a v tuto chvíli masakruje mamluky, kteří to trochu podělali a no, jako trochu to podělali, na druhou stranu pořád tady ohrožujou, ale totiž je pro mamluky, že se rytíři spojili s Tunisem a tím pádem jo, koukejte se, ztráty 31 tisíc, z toho 20 tisíc attrition. Spojili se s Tunisem a tím pádem těžko budou schopni rytíře porazit. Samotní rytíři by to určitě nedali, ale s touhle silou, tady je Tunis a Naiti. A tady útok máme, možná tady bude bitva. 4-1 generál, 14-6 a už tady máme bitvu. Tunis zautočil minus 2, teďka šoková fáze, 8 proti 2 a prohrál by, ale už jsou tady rytíři. Přichází na pomoc, zachraňují tuniské spojence a 0. Teďka podívejme, tenhle ten šok, ano, tak ani v šoku tentokrát už neuspěli a sice strašlivé ztráty pro tuniské bojovníky, ale počkejte, podíváme se na výsledek bitvy, nepodíváme, v každém případě tady ztratili 12 tisíc mužů, ty taky 12 tisíc, no, tak, a teďka je tady vajpnu, proč ustoupili jenom o jedno, to je otázka, teďka bude tik, dobili morálku, ale přišli o sebe, ne, nepřišli o generála, tak to máme zase minus 1, 4, no, a není to úplně nejlepší, ale v každém případě dále rytíři postupují ve svém šíleném útoku na mnohem většího nepřítele. Jakkoliv mají třeba development mamluci. 400, z něco 200 a 200. No ale jsou to dvě armády. Takže a ještě hráči. Tak pak máme Legoho, který hraje Odu. Bude asi formovat japonské. V tuto chvíli je Shogunát. Ano, je to tak. Shogunát. Samurai Force Limit. Zajímavé. Víte, já s tímhle nejsem vůbec obeznámen. Tak můžeme jít takhle. Počkejte, já to zkouším tady nakliknout. 11 samuraj má jich 7. A jeden takový samuraj má morál damage received minus 10% a discipline plus 5%. No. A ještě koukám profesionalismus. Ne, tomu zvyšujete množství. Jasně. Nejsem s tímto tolik obeznámen, takže mě klidně, pokud to sledujete, tohle vysílání doplňte. V každém případě v roce 1480 v podstatě sjednotil Japonsko a už jde do Číny. Pak tady máme poslední velkou AI a to je tady Ming, kterým hrozně fandím, protože já vždycky fandím umělé inteligenci, ať statečně bojuje a všechny jako stačily už umřít, takže upřímně pro mě teďka poslední stéblo, kterého se chytám, tak je tady Ming, ale koukám, že Ming chudák, mám pocit, že měl i půjčky. To prostě nějak není schopen utáhnout, přestože jeho income je asi 7 milionů. 80. Zatímco tady Japonec má prostě 18. No, ta AI prostě to nedává, teda dost. Tak pak máme Okina, který je papežský stát. A papežský stát tady teď sedí. Ale myslím, že zvazalizoval nedávno Neapol. Je to tak. Takže papežský stát je docela dost velký. Jak se tady vyvíjí ta válka? Aha. Zajímavé. Zase kastilci se rozhodli, že to jen tak nenechají. A Orlán musel přesměrovat své armády. On je to docela vyrovnaný, ta válka. Do Rakouska, aby dostal Rakušany ven z této války. Zatím to asi tak nevypadá, že to... Zatím Rakušanům se ven nechce. Milanští i všimožní ostatní válečníci sedí na Vídni a v Rakousku. Mě zajímalo, kde jsou orlánští. Počkejte, tady někde bude mít armády. Tady, jo, oni siegeují Vídeň. A už se přidal i Milán.
do této strašlivé války. Ano. Kastelci sížují. Francie sížuje chudáka Portugalce, kterého to vůbec nezajímá, tato válka. Kde má Portugalec vojáky? Portugalec má 14 000 vojáků, který sedějí v Africe. No. A mezi tím tady padla pevnost. Ono to není pevnost teda. On tady nemá pevnosti. Aha. A Kastelci dobili zpátky své území a jsou docela silný. Docela silný Kastelci. Na to, že bojí takovouhle nepříjemnou válku. No, pojďme se podívat na další hráče, než to tady skončí. A tady, počkat. Jak to tady vypadá? Ajajajajaj, Valencijští dostávají nakládačku a nebude to dobrý. 6 proti 5 a navíc moral damage received, takže to je, no vibe to nebyl, ale teda Valencijští chudáci dostali naklepáno. Francouz se stahuje a Rakušan ještě pořád drží, no už nedrží všechny své pevnosti a tady teď asi bude nepříjemná bitva pro Rakušáka. Jde na něj Milán i Burgundian. A má minus 2, ale Milan. Ajajaj, to není úplně nejlepší. Ale je jich moc. To nemůžou chudáci, a navíc nemají, oni nemají tech, na rozdíl od statečných Milanců, kteří mají 7, tak Rakušáci nemají 7, takže padnou. Tak, a my se pojďme teda podívat dál. Máme tady totiž Nubijce, kteří sformovali Nuby a jsou to Židé. Je to tak, přátelé, toto je náš židovský trojúhelník. Nubie, Adal, neboli Somálsko a Jemen. To jsou naši Židé. Co dělá vůbec židovské náboženství, vám to ukážu. Takže vidíte, že mají více poradců a tolerují svoji víru, nebo spíš, no, tak. Ale zároveň se tady můžou vybírat různé bonusy a teďka tady mají development cost a ještě k tomu všichni Christian or Muslim country will get an opinion. Plus 35. Navíc se tady můžou vybrat další. Morálku, infantry cost for defense a tech cost, unrest a interest pen anum. Takže to není špatný. A vidím, že tady už skončila válka knightů s mamluky. Ty to teda pěkně schytali, chudáci mamluci. Které mají nějaký půjčky alespoň třeba. A něco tam je, 3. A Tunis jich má 5. No mamluci už jsou asi vyřízený. 7. Už se z toho asi nedostanou. Jak to vypadá tady? Rakušáci půjdou pryč teďka každou chvíli. Předpokládám, že Milán si tady vezme nějaký území. No, mezi tím se pojďme podívat teda dál. Máme tady Kolín. Kolín mlátí nějaké rebely a snaží se, seč mu jenom síly stačí, dostat se do Nizozemí, aby mohl krást ten sladký income prostě z toho trade nodu tady. Tak uvidíme, jak mu to půjde. Těžko říct, nemá lehkou pozici. Angličan i Orleanec tady jsou mnohem dál. Tak, Portugalec, toho už jsem vám ukazoval, předpokládám, že bude kolonizovat. Je to relativně nový hráč, pokud víme, a zatím nemá svou pozici úplně jednoduchou. Je spojený s Angličanem, Valencí a Kastilí. Já nevím, jestli mu to... Jo, oni nejsou great power. OK, dobře. Ale koukám, že Valencie... hodně prohrává tady. Nedobře válčíš, Valencinče. A to mám pocit, že se do toho pustil, do Aragonu pustil i papež, ano. Jo, ono to je Kastilie? Jo, to Kastilie zaútočila na Valencii. Aha, už tomu rozumím. A tím pádem Orlán mu vlastně pomáhá, proto je tam to humiliation. No chrém, tady skončil mír, očekávám, že tady, kdo to uzavřel, to musel uzavřít Valentínec, nebo Orlán, tady 91, 10 let, tak to bude asi hodně peněz především. Tak, pojďme se podívat dál, Portugalsko jste viděli, Valencie tady teda válčí statečně, ale zatím teda neválčí úplně úspěšně. Teutonský řád. Někdo by řekl trochu OP, dostal, i když někdo by zase řekl, že ne, takže já nechci být úplně ten, kdo to tady soudí. Teutonům se podařilo na začátku udělat velkou věc a to, že Polsko nedostalo Litvu do personálky,
Teutoni zautočili nepřímo na Polsko a v podstatě ho zlikvidovali. Zároveň dostali livonský řád do jako vazala a pod hrozem zvazovat i Novgorod. Takže velký tah na branku. Jsou osmá great power. Pak máme teda Somálsko a dál. Ten má bankruptcy. Cože? No tak pirátím, ne? To není dobrý tohle, přátelé. Ztrácí 13 za měsíc a bojuje s rebeli. Aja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 j
Bum. Už prodělává skoro 15 peněz. Jak je to možný? Production nemá žádnou produkci. Z tradu 2. A za co teda tak platí? Corruption. Aha. No to bych se možná vybodnul v tuhle chvíli, když bankrotuješ, tak no. 27 peněz, to... Počkáme si, přátelé. Dva měsíce. A já si to tady... Ještě nějací rebelové? Ne, zdá se, že další už nebudou. V tuhle chvíli minimálně. Tak zkusíme, jestli teďka schodí armádu. Ne, zase se někam pohybuje s pajdulákama. A... Pic ho příští měsíc bankrotuje. Tak já jsem sám zvědav, jestli uvidíme první bankrot. Teďka rozdělil vojáčky. A má na to... 10 dní. A zbankrotoval. Dobrá práce. Takže přátelé, toto byl náš první bankrot ve hře. Pokud se nemýlím, a to není moc dobrý. No a doufáme, že to bude očistné aspoň. A nemá špatnýho sultána, tak jde to, no, průměrnej a disciplína. Dědic taky slušnej. Nevím, jak to, že se mu nedaří mít žádné penízky. Zase dává do toho corruption, já bych se na to vybodl. No, Jemen taky úplně nemá velké bohatství. Oni totiž hodně válčili s Mamlukem. Ale Jemen je aspoň vodost bohatší na produkci a tak, a co teda? Aha. Interest, jasně. Pevnosti bych schodil. No jo, no. Nemají to jednoduchý tady na tom území. 9 půjček. Tak pořád je na tom jakoby nejlíp z těch třech, no. Až na ně zabudou útočit mamluci, to bude nepříjemný. Tak, pojďme se podívat ale dál. Orlean už skončil tu válku. Ne, pořád, jo, jasné, jasné. Už tam jenom Kastýle, Portugalsko se vyvázalo. Takže, teď tady máme bitvu, kdy kastilský Ramiro 4-6. To tady celkem krájí Francouze. Tady musím říct, že Kastýle už má 7 tech. A nebojí se toho. No, už nemá vojáky, ale. 5 půjček, žádní vojáci, no, no, no. A myslím, že mu probíhá, ano, kastelská občanská válka. No, a tady je 25 tisíc hochů z Orleánu a Milánu, kteří jdou pomáhat tady svému příteli této valencijské válce, smutné. 7 půjček, no, toho trochu zasekne. Ale tak... Není všem dům konec, vzhledem k tomu, že má diplomaticky tady přátelé, kteří mu pomáhají a má i Portugalce, který tady statečně sedí v Africe, tak věřím, že je jenom otázka času, kdy tu Kastýlii nakrájí. Tak, a Jemen už jsme si ukazovali, Orlán jsme si ukazovali. Fajn. Tady nám skočili neapolští separatisté u rytířů, ale to by se mělo za chvilku vyřešit. Ale mezi tím rytíři válčí Reconquest of Kosovo. Aha, protože on má Srbsko jako vazela. No, to bude zajímavý. Já jsem hlavně zvědavý na nějaký hráčský války, jako vždycky. Osnabrkští separatisté. Tak, pojďme se podívat na války, třeba tady do Ázie. Takže Palembang konsoliduje své síly proti různým Sambasům, Bali a podobně. Ty jsou rozfrcaný po... různých ostrovech, takže to by nemělo být pro něj problém. Tady má nějaké mise, které ale nepotřebuje zrovna teď splnit. Zajímavé, zajímavé. Under the game stability cost modifier. No, strašně užitečná věc, strašně.
Dithmarschen poráží Dánsko. Má na své straně i Teutony. Teď je otázka, jestli Teutony, jo, vidíte, přispívají do té války. Koukněte se na ty slušivé uniformy sedláků z Dithmarschenu. To je fakt moje oblíbená země. Budu vám to opakovat celé dny. Palem pak jsme se podívali. Flash bojuje tedy z Kastilie, pardon. A já jsem jenom slíbil, že vám povím něco o Orlánu. Orlán tady statečně hrál a bojoval o nezávislost na Francii. A tak bojoval. Počkejte, já se jenom podívám, Diplomatic Expense. Ale jo, no nevydělává tak málo. The Operations Post of War. Taxation má hodně vysokou. No, tak statečně bojoval, že po té válce, kterou vybojoval, tak se oženil s Burgundskem a měsíc na to umřel burgundský vévoda a Orlán zjedil Burgundsko. Uplynulo pár let a úplně náhodou se stalo to, že umřel tady Valois král francouzský a Francie spadla Orléánu, teda do personálky znovu. Takže výsledek takovej, že Orléán zjedil v podstatě celou Francii bez válek. Ale jako je fakt, že dělal chytrou diplomatickou politiku, tak to teďka má. Jak je Francie silná? Kolik má pajduláků? Francie má 19 pajduláků a má teda bad discipline. OK. A ty máš 25 pajduláků. O, tak to jo. A Burgundsko 10, no. Hele, tady máme další bitvu, ve který teda Orlán ztratí vojáky. A tím pádem Francie by mohla být více disloyal. Pardon, takhle. Ne, tak pořád 51. Aha. Kastilci jdou znovu a stihnou to? To je... A nestihnou to. Kdyby to stihli, možná by i tuhle bitvu vyhráli. Ale je fakt, že ty kastilci bojují docela dobře. Jo, oni mají toho 4-6 generála. No. Tohle nemůžou vyhrát, na to jich je málo. Ale ty kráso. Stáhli se, ale teda ty ztráty, na to, že to je humiliation. Orlean ztratil 99 tisíc mužů v téhle válce, zatímco Kastilie 50 tisíc. No Orlean a jeho spojenci se myslel jsem, protože on to většinou odbojovává Francie, Burgundsko a Milán. Ale vlastně by mě to zajímalo, počkejte, tady to je vlastně vidět, že? Takže Francie stačila 34, Milán 28 a Orlean 23, no hezký. Co Valencíci. Dobrý, tak vypadá to, že ten Aragon by teda mohli pokořit. Oh, papež. Zabral už i tu Sicílii. Jak je velká tyka? Neapol. Skoro 200 development. Teda. Tady zmizela Siena, aha. No, já mám trošku pocit, přátelé, že se tady schyluje k nějakému konfliktu mezi papežem a Milánem, protože Milán takhle Itálii neuděláš, kamaráde. No, Kastilie to schytává, pojďme se podívat na Korsán, který, oj, to je teda, a jo, oni tady dobili další území na Adžamu. Tak já nevím, co tady přesně vzal. Já mám pocit, že možná tyhle dvě prvky. Asi jo. Jo, jenom dvě. Ono to není úplně jednoduchý tady v těch zatracených horách, když máte 1-2-1 vládce. No a teďka mlátí Timurida. A to už by mělo být asi v pohodě. Ale ten Adžam mu teda dal zabrat, jak jsem tak koukal. Ajajaj. Teďka to vypadá, že mu umřel ten jeho 1-2 a má 3-1-4, což aspoň trochu lepší. Ale teda ty techy 5-4-6. Zase trade idea. No. Budeme mu držet palce. A posuneme se do nějaký další války. Portugalsko válčí s Aragonem a Kastilií. Jasně, to víme. To taky víme. Podporuje prostě svého spojence. Kastilie už bude brzo ven, půjde. Já se jenom tady podívám, už je low. A kdyby teďka chtěl nabídnout White Piece, nabídne White Piece a dostane ho. Je to tak. Bejdem bych to teďka přijal, protože... A, on chce zabrat nějaký území. A, greed is good. Until it isn't. Tak a... Aha, Portugalec se tady schovává statečně. Takže to jsme se podívali na tyhle války. Dithmarschen jsme viděli.
Teutoni válčej po boku Dithmarschen, jajaja. A tak to je zatím všechno, takhle války. Pojďme se podívat na to, kdo vydělává nejvíc peněz, protože to je vždycky hrozná zabava. Income comparison, takhle to nahodím, Ming. A z hráčů Teutoni. Hnedka závěsuje Milán. To je slušný, pane Milán. A papež je za ním, tady ty jsou hodně vyrovný. Orisa je dotahuje. A Skotsko. 9 z tradu vydělává. Zajímavý je, že papež vydělává za tradu jako nejvíc. Nebo skoro nejvíc. Teutoni vydělávají v Baltu, předpokládám. 14, to je dobře, tak mají 13. OK. A teď začali válčit ještě s Moskvou. Zavolili si tam Maďara. Bez Maďara by to bylo asi náročnější, tato válka, ale protože to 30 tisíc plus vazalové, no, máme to vyrovnaný celkem. Ale předpokládám, že Moskva nemá sedmičku, zatímco Teutoni mají, ano, je to tak. A Maďar bude ostrej. Maďaři bývají v této době docela silní. Kastilie už je skoro docela okupovaná. A mě totiž zajímá, jak to, že tady papež bere tolik peněz. Aha, 10 a 2. Já trošku očekávám, že ano, Neapol divertuje, přeposílá svůj obchod všechen svému overlordovi. A proto taky nemá skoro žádné peníze. No vidíte, z tradu bere nula. Takže proto on vydělává, protože i tenhle obchod, tyhle obchodní uzly jsou pod jeho kontrolou. A v podstatě nám tady zbývá Janov, který má dobrý aliance. A podle mě tímhle trošku papež blokuje Milán od toho, aby tady se s ním mohl lépe přijít, protože Milán tady bere 3 a 3, to je málo. Koukám, že tady už nám stoupá pro exhaustion. No, tohle není pro Teutony žádný problém. Koukám, Novgorod je nějaký navstekanej, ale to by neměl být problém, zvláště pokud tady jsou ještě Maďaři. Pojďme se podívat na Korosán, ten to tady už válcuje pěkně. Promiňte, já mám nějaký nějak špatně krk. Kazaně tady docela velká, překvapivě. Kdyby byla agresivnější, mohla by na tom být ještě líp. A mají vazala Imer? Ale slušně, Kazaň. Velmi dobře. Hezky. A i Meriti zabral i až tady Trebzon. Tak, jo, to furt máme tady tu válku, která už je... Chudák. Koukejte se na to... A? Nevím, co to bylo za mír. Asi peníze, protože najednou... Má skoro 800 peněz Orlán. A už má přes 800, protože si dal ty monopoly, to je jasné. Kolik vydělává? 19. War Reps z Kastilie. A z Rakouska, jasně. Zajímavý. Přesto má půjčku, no ale maličko to. A Kastilie, ta je na tom zle. Zle, zle, zle. Už nemá žádný vojáky. Má 10 půjček, což jako... Asi je splatitelný, vzhledem to, že furt vydělává. Já si myslím. Jo, aha. A Valencie dostává vojáky od Tunisu. Timbuktu válčí, tak pojďme se podívat, konečně Timbuktu, 4-3-5, no, ale má dobrýho vládce, konečně, budeme mu držet palce, ať to někam dotáhne. Tak po Mali je Timbuktu ten stát, který mu já nejvíc fandím teďka. Protože to je underdog a já vždycky fandím underdogům. Kastilie má od svého 4-6-3 generála, který je, rucela, spočkejte. Zatraceně. Nevybíravý. Nekompromisní. Její damánky. Teďka si vzpomenu na to slovo česky. Samozřejmě co to znamená, ale nemůžu si vzpomenout česky, co znamená. A koukejte se na ten Dithmarschen. To bude peněz, jako želez za chvíli. Hamburg už má, já si to jenom nakliknu, tady vydělává 10. A jakmile získá Lübeck, no to bude výborný. Brémy ještě nemá. Brémy, Lübeck. No, tady to je dobrý hrát. To vypadá tady. Tady získal. Oda získal jednu provincii.
Teď tady bude chvilku sedět asi. Exploration, zajímavý, on... Jak ví, co on vidí? Aha, on bude asi... A tady, hele, koukejte se. Tady se nám objevuje mapa. Tady jsou. Jak se jmenuje? Nobuzumu Matsudaira objevuje svět. Mezitím v Palembagu, který má ještě víc půjček. Ty kráso, to vůbec není dobrý, když už platí skoro 5 dukátů na interest, proč? Steam Advisors, Army, Fort, já bych vypnul, no, on válčí, on nemůže vypnout fortky, ale tak jakoby tady tu nepotřebuje mít třeba, že jo, to bych klidně vypnul, tuhle fortku. No, toho stojí dukát. To stojí peníz jeden prostě, že jo. 1,1, protože s tou inflací, která mu takhle roste. Aha. No ono to tady není jednoduchý, v těch džunglích ta attrition je hrozná. Takže on jakoby... No tak 8000 není tak nekonečně moc. A teď tady bude ale muset bojovat se Sambasem v džungli? Ne, jo ano, džungle. Sambas má těch 7 a ten má těch 6. No tak uvidíme, jak tohle nebude úplně nejlepší bitva. Já se tady podívám na to. Oni utíkají. 2-1 generál, 2-2. A máme tady teda bitvu, je to minus jednička a on má těch navíc, ale je jich málo, takže dostávají klepec. Ale Sambas má prosím vás 1300 peněz. Nevím, jak se to stalo. Ale není rozhodně chudej. Mohl by si pronajmout asi 100 milionů žoldnéřů. Čekajte, může si pronajmout žoldnéře? Tady. Vlastně bych normálně nakoupil tady žoldnéře a být AI, když mám 1400 peněz. Koukám, že mu dává... A, attrition tady už skáče. A tady útočí. Kdy sem dojde? Tady to máme. Prvního, to není dobrý, protože prvního tomu tikne morálka, tý AI. Tik. Aha. 0. 8, to nebude vibe. Treasury, no. Palembagu. Tohle není úplně ideálka. Tadyhle mu tiknula zase morálka, takže další vojáci. Tady se staví další vojáci. Kdy dojde? To bude asi brzo, to bude včas, předpokládám. 18. Pic, tohle už by mohl být vibe. Ano. Tak konečně. Konečně se mu podařilo tady porazit. Nepřítel, já nevím fakt, proč tady Sambas si nekoupí nějaký žoldnéře. Nebo nepronajme nějaký... Jo, on totiž Brunejmu nechce. Jo, on ho má jako rivala. No, to je docela smůla. Kdyby ho neměl jako rivala, možná, že by to vyšlo. Ale nebudeme fandit AI, že? Co mě zajímá, jestli tady se pirátí. Počkejte, tady to je. Raising ne, Scorched Earth ne, Devastation ne. Tak Ming se má dobře zatím. Se kouknu na jeho půjčky. On prodělává peníze. Chápete s takovýmhle incomem, jak může prodělávat prach? Root out corruption 20, ok, ale stejně. Nebyly ty minus 2,5. Ježišmarja, ta AI to vůbec neví manažovat, to je fakt trága. No aspoň protlačil už dvě reformy, tady má třetí reformu. Emperor gets monthly autonomy change, no to není žádná bomba. Co je tady? No to je lepší, to by mohlo pomoct. No uvidíme, Mingu se moc nedaří. Timbuktu pořád válčí. A dobývá nějaký menší státy. Nemá žádný mentor, ale nemá ani půjčky. Zestátnil tady nějaký území. A hele, no, nemá tak špatný income, no. Jako není to úplně marný. Nějakou šanci má. Já bejt jim normálně, bych tady pobil Jolov. A potom expandoval a utek prostě. Třeba do Jižní Afriky a... Jakože prostě ten Tunis je příliš nebezpečný. Ajajajaj, Kastýlie se vzmohla?
Nepovídejte. Castilie se vzmohla. Má dokonce o jednu půjčku méně, než měla předtím. Co je tohle? A to nechce. A ajajaj, tohle není dobrý. A teď, takže, kolik platí za ty žoldnéře? Diplomatic expense? Ne, tak neplatí, a condottiere fees 0, takže Tunis to pronajímá zdarmo, tohle tu armádu. Pak je tady tadle. A přesto to chudáci valencijský nevyhrávají. A to mají na svý straně ještě. A jasně. Sedm půjček. No tady klukům na Pyrenejském poloostrově se to teda nedrží. To je ten. Pořád nemůžu přijít. Na jméno. Ne, nevybíravý, jakože. Bože můj. Ruthless. Zas napište mi to česky, co to znamená. A bitva a mají minus jedna, ale mají furt pět šok navíc. Nula to není moc dobrý. A teďka ten šok, hele, 10. On umřel. Ne, utek. Tak Ramiro se stáhnul. Ramiro se stáhnul. OK. No mezi tím naši hrdiní Skotové mlátí moslušným mlátí Brita, má nějaké drobnější půjčky, tak on myslím dost kolonizuje, ano. On má 3 kolony, vidím to správně? Počkejte, to se dá zjít, ano, 3 kolonisty. Puerto Rico, Cape Ray a Cape... On dělá i Afriku? Ježíš Maria. No, přátelé, bude mít hodně nepřátel brzy. Co si budem povídat, protože... No, když jste takhle roztahaný, tak se... Většinou máte dost nekámošů, bych tak řekl. Koukám, že Teutoni vypálili veškerý manpower. Počkat. To je jiný stát, proč mi to ukazuje tohle? Emerity. Jsem kafe, jak jo, no. To mi ukazuješ Kazaň, kamaráde, to já. To mě... To mi špatně ukazuje tadyhle ten, to, tabulka. Ajaj. A máme Novgorod zpátky. Novgorod už má jenom... No, má dost korů. Ještě nějaký tady jsou. A Moskvička je taková malinká těučka. Co je tohle? To je Teuton. Teuton si sem dal provku, aby mohl útočit na Kazaň. A jinak, by the way, Teutoni si vzali tuhle cestu křížových výprav. To znamená, že nebudou formovat Prusko, ale bude prostě to tady šéfovat až sem jako katolík. Cože? Adapt to the plans. Aha, vidíte? Tady je tahle mise. Cavalry combat ability a movement speed a infantry, cavalry to infantry ratio. Což je hodně husté. A další. Cavalry to infantry ratio, takže to bude mít tak, že bude mít jenom full prostě cavalry army, předpokládám. To bude mít jako hodně slušnou cavalry compatibility. A Crusader of the Steps, hej, já si to chci někdy zahrát, proč jsem to ještě nehrál, tuto kampaň. To zní hodně zajímavě. Hodně zajímavě. Co naši bankrotující židé? No. Nemá půjčky. Podařilo se mu skonsolidovat finance tak, že tolik neprodělává, alespoň, jak to vypadá. A zdá se, že by mohl se ubránit i těmto rebelům. Pořád teda to není dobrý úplně, ale tak to je hodně dobrý, ale. To je jeden z nejlepších traitů, který může mít. Tenhle vlastně není tak špatný. Chápu, že nemá 666 staty, ale... Není tak zajímavý. Víte, kdo by mě zajímal? Palembang, jestli už to vyřešil, ty své problémy tady. Kolik má půjček? 16 pořád. No, toho hodně potáhne dolů. Zvazalizoval Sundu. A teď válčí s Acehem? Jo, Aceh a Dalí. Já nevím, jako... Dobře,
buď agresivní, ale jako stojí ti to spoustu peněz. Ale tak víte co, je to investice do budoucna, je to prostě investice do budoucna. Azazel, myslím, neválčí. A já tady slyším náš budíček, takže já musím ukončit tuhle tu seanci, takhle si to oddálím. Udělám to tak, aby tady bylo Europa Universalis. Hodím sem hráče, přátelé. A prozatím se s vámi loučím a uvidíme se u příštího videa. Já si jdu nalejt něco k pití. Zatím ahoj.